Dobrý den, jmenuji se Eva Blachá a ráda bych všem dámám, které chtějí mít nejkrásnější nechty, představila nově otevřené studio Ivetky Hubíkové ve Slavičíně. Ivetko, ahoj! Ahoj, Javičko. Čau. Já dneska jsem na tvém slavnostním otevření tvého nového salonu ve Slavičíně. Je to tu velmi krásné, příjemné. Udělala jsi opravdu kus práce, jsi šikovná. Děkuji. Řekni tvým novým případným zákaznicím, co pro ně nabízíš? Já ve svém studiu chci nabízet v podstatě péči o ruce a nohy. Mm-hmm. Rukou bych chtěla dělat od klasické manikury přes píšajn, gelové nechty, roklak, gellak, v podstatě to, co je na trhu teďka. Mhm, ano. Holky by pravděpodobně zajímalo, jestli mají možnost se seznámit s tvou prací. Řekni, jestli je možnost se podívat na nějaké nafocené tvé nechty. Určitě, mám webové stránky www.studio-ivete.webnode.cz. Je to trošku složitější, ale mám teda stránky, na kterých je odkaz i na Facebook, na který pravidelně vkládám fotografie, takže je tam možnost sledovat to, co aktuálně teď dělám, jakou mám práci. Mm-hmm. Telefonní číslo řekni na sebe. Telefonní číslo na mě je 604 86 9306. Mm-hmm. Ivetko, já o tobě vím, že ty se nedávno rozhodla i pro pedikůru. Ano. Řekni, nabízíš i tuto službu? Nabízím klasickou mokrou pedikůru, která je taková spíš o pomoci těm lidem, jakože ze zdravotního hlediska. Mm-hmm. Myslíš si, že tě bude bavit víc pedikůra, anebo ty nechty? Určitě mě víc budou bavit nechty, ta pedikura je jenom jako doplněk, ty nechty jsou takové kreativní, dá se tam vymýšlet různě, to kombinovat barevně, vymýšlet nové vzory. Mm-hmm. S těma zákaznicema větší komunikace, ta pedikura je spíš jenom o pomoci zdravotního hlediska, mm-hmm. Není to takové ano. Kreativní. Mm-hmm. Řekni pracovní dobu, kdy se můžou zákaznice k tobě objednávat? V podstatě se snažím svým zákaznicím víc vstříc, takže dle objednávek snažím se vždycky domluvit na nějaký čas, aby to pasovalo i zákaznici, i mně. Uh-huh. S jakou značkou pracuješ? Od svého začátku pracuji se značkou Anynice, která už je na trhu několik let. Tím spolupracujeme i vlastně my dvě spolu. Ano, ano. Já se tě ještě zeptám, vidím, že tu máš nachystaný roklak. Je to vlastně, dá se říct, pořád novinka a zákaznice jsou s touto novinkou seznámené. Ano, my jsme to právě spojili při dnu otevřených dveří. Nabízíme službu roklak zdarma, aby zákaznice si to vyzkoušely a já doufám ty, které budou spokojené, že se vrátí zpět. Mm-hmm. Super. Pověz, jak tě tvé zákaznice najdou? Nacházíme se v podstatě skoro v centru Slavičína v bývalé budově Svitu, teď je to Prabos, je to administrativní budova a nyní je to pojmenováno jako RCK centrum, takže tady mám sídlo, tady mám své studio, tady se na vás budu těšit. Odkud tvoje zákaznice za tebou dojíždí? Moje zákaznice jezdí z širokého okolí, je to od Luhačovic, po Valašské Klobouky, okolní dědinky, Šanov, Roketnice, Štítná, široké okolí. No a samozřejmě pravděpodobně hlavně ze Slavičína. Tak co jiného, než ti popřát hodně úspěchu, ať se ti daří ve tvém nově otevřeném salonu a ať máš hodně zákaznic. Děkuju. Hodně štěstí. Děkuju. Děkuju. Mm-hmm.